řekl, jak ti chutná ta buchta. Dobře. Je moc dobrá, jo. Holčičku, tak dále vednu hromadu. Taky s tou holčičkou jste dělali valnou hromadu, aha. Teďka tam skáče. Teďka tam skáče ta holčička, ano. Já tam taky skákala. Ty jsi tam taky skákala, ano. A ta buchta je dobrá, viď? Jaká je ta buchta, Maru? Dobrá. Taková. A kdo pekl tu buchtu? Tatínek, tak jdeš zpátky do pytlíku. Nemáte jiný, že? Kokino nemáme jiný, když ty spadne na zem, nemáme jiný. Kokino to je. Je to kokino.